florbalisti. Vítáme vás v prvním oficiálním vysílání naší florbalové televize, klubové televize EBC Česká Lípa. A já jsem si dneska, ačkoliv jsem vlastně host, tak jsem si pozval velmi zajímavý hosta, je to Honza Spilka, který není úplně hostem, ale nýbrž moderátorem, takže vlastně dneska si trošku otočíme role, že já jako skoro host představím nového moderátora a od příštího vysílání tady bude většinou sedět Honza a bude dělat rozhovory se zajímavými lidmi z florbalového klubu a nejen z florbalového klubu, ale i z okolí, ze sponzory, z fanoušky a s různými lidmi z našeho města. Honza to má plno na starosti, bude vybírat hosty a uvidíme, jak tenhle koncept bude fungovat, jak se vám bude líbit. Takže čau Honzo. Čau Štěpáne. Jak se máš? No je ráno, jsem trošku unavený ještě, ale nějak se mám suprově. Je potřeba říct, že my vysíláme, teď je právě 10.12, takže všichni jste ve škole nebo v práci. Honza se svolil, protože už má dostudováno a stal se podnikatelem, takže na volný noze, takže budeme tohle vysílání dělat většinou dopoledne, protože na to budeme mít čas. A my jsme s Honzou vlastně dělali první, nebo jsme zamýšleli, že uděláme asi před 3 lety první takový videorozhovor, takže jsme dali na stránky dotazník, kde se nás fanoušci mohli ptát nebo posílat otázky na Honzu, takže já tady mám nějaký připravený a k tomu postupně dojdeme. Abych představil ještě Honzu, tak Honza je vlastně s Radkem Matíčkem takový produkt Českolipský florbalový líhně, kdy Honza s Radkem se dostali úplně z té nejmenší kategorie z přípravky, se dostali až do A týmu a vlastně Honza začínal v roce 2007 v přípravce, kdy ho trénovala Monika Řebíčková, moje ségra Aneška a nebo Honza Budeš, Burák. A vlastně tady z toho se dostal až do A týmu. Jak vzpomínáš na svoje začátky florbalový? No tak když si vzpomenu na svoje florbalové začátky, jak to byl spíš takovej freestyle. Dělalo se to ty tréninky takový hodně, ani ne tak pestrý, spíš se hodil balónek a kluci hrajte si, že to nebylo, nedá se to absolutně porovnat s dnešním trénováním, kdy mají malí děti prostě různý průpravy, gymnastiky, 4 trenéry u nás to. My jsme měli teda sice 3 trenéry, ale furt se na to nekladl takovej důraz jako dneska. Ale vzpomínám na to fajn, je to hezký si se vrátit takhle do minulosti občas a porovnat to. Jak jsi vůbec dostal k florbalu? Já jsem tenkrát hrál florbal, bydleli jsme na severu, hrál jsem 3 roky za Logotku a jakmile jsme se přestěhovali k nám do Dolní Lipchavy, tak jsem začal chodit na školu na Slovanku, na základní, do 2. třídy a tam jsem nějak zjistil, že se tam pořádají florbalové tréninky právě od FBCčka, tak jsem se tam šel jednou podívat ještě na doporučení právě Rádě Matějíčka, se kterým se znám vlastně téměř od narození. No tak jsem se šel podívat a zůstal jsem u toho. Takže ty jsi začínal v roce 2007, takže někdy v 10 letech, v 11? V sedmi letech dokonce. Co to jsem mladý teda? Nejsem úplně starý. Potřeba, my jsme spoluhráči z A týmu a vlastně Honza je druhý nejmladší po Kubovi Knospelovi teď. A já jsem nejstarší, takže víceméně mezi náma je teď necelých 20 let rozdíl, takže to je hezký. Takže až tobě bude 40, tak mě bude 60 třeba. Jasně, budeš na můj oslavu 60 let. Dobře. Jak vůbec vlastně třeba vaši rodiče reagovali, když jsi vydal na florbal? Jsi říkal, že jsi původně hrál fotbal. Jak vůbec jako vaši florbal vnímají? A jak se během toho vyvíjel vztah vašich rodičů třeba, nebo tvých rodičů k florbalu? Protože většinou vidíme na tribuně na Ačku, že chodí fandit a ty jsi vlastně v téměř každý kategorii vyčníval nejenom vejškou. Jak je možné, že jsi byl taky vysoký dětsky? To je těžko říct. Jsi byl přerostlý, vlastně ty ten byl vysoký. To je taková záhada jako mě samotného a celkově naší rodiny. Nikdo prostě neví, kde se vzala moje výška. A nevím, no. Ani rodiče, jo? Ani rodiče. Ani máma. Rodiče. Nikdo od nás prostě z rodiny není takhle vysoký. No. Protože já si pamatuju, když jsem chodil ty mládežské turnaje, občas jsem tě i trénoval. Myslím si, že v nějaké kategorii jsem tě měl. A
Ty jsi tam běhal jako o metr větší než ostatní děti, samozřejmě díky tomu, díky ty svý vešce, si všichni si nad nima vyčnívali v florbalově a dával si spoustu gólů, tak všichni to přisuzovali tomu, že jsi extrémně vysoký a máš jako díky tý, tomu týmu fyzičnu máš jako obrovskou výhodu. Ty se nakonec ukázal, že i v Ačku to tak vlastně není, že jako jsme tě dorostli, ty ostatní, a když se trošku jako veškově zařadil, nebo i váhově, tak se ukázalo, že ten florbalista jsi opravdu dobrý. Jaký to bylo pro tebe vůbec, jako když jsi vlastně hrál jako o metr s menšíma dětma a vynikal jsi neustále jako těšení, jako tak jako napadal, ten je velký spilka, ten jako ten má štěstí a... To popravdě já jsem nad tímhle tím asi nikdy nepřemýšlel, jestli jsem to nějak jako vnímal, že jsem hrál s menšíma klukama. Nikdy jsem jakoby na to vyloženě nelpěl a soustředil se fakt čistě jenom na ten výkon, jestli mě někdo napadal, nenapadal. Asi možná jo, ale já si to teďka momentálně nevybavuju a když už jo, tak mi to bylo asi jedno. Nevnímal jsem to v tu chvíli. Ty jsi to dotáhl až do A týmu mužů. Jaký vůbec je tvůj ve florbale cíl? Protože my jsme tak před rokem a půl, před dvouma měli jako diskuzi, tebe přestal florbal bavit. Dokonce si jako snad vynechal letní přípravu a řekl si, jako, že víceméně s florbalem končíš a že by se rád jako odcestoval někam do zahraničí na nějaké zkušenosti a měl si v hlavě trošku jiné věci, ty se zase naplno vrátil do florbalu. Jaký teď máš florbalový plány nebo i neflorbalový, protože teď se nám samozřejmě daří výsledkově a je vidět i třeba na tvých sociálních sítích, že tě florbal chytl a máš tam k tomu jako spoustu krásných příspěvků a projevuješ krásný vztah k České Lípě. Jak to teď máš nastavený? Jenom vyvrátím to, letní přípravu jsem nevynechal, to se musím trošku obhájit, to bych se nedovolil. Ale tenkrát to bylo, tak moje krize v fotovkách byla na úkor toho, že jsem měl zranění. Zlomil jsem si nohu a měl jsem až moc času přemýšlet nad tím, proč ten florbal hrát a nehrát. Ale jakmile jsme právě měli spolu konzultaci, pak jsem měl ještě konzultaci s Barry, Lenkou Bartošovou, tak jsem si zase florbal zkusil, zase jsem si čichnul k tomu kolektivu, k těm výhrám a k té radosti obecně z toho florbalu. A zase jsem si prostě řekl, že ten sport milu, dělal jsem to v tu chvíli nějakých 10 let nebo 11. A asi jsem si v tu chvíli zase opět nedokázal připustit to, nebo přiznat si to, že bych ten florbal nehrál, nedokázal jsem si to bez toho představit. No a nějaký teda cíle florbalový, asi největší florbalový cíl je, aby mě to bavilo, no. Dokud mě to bude bavit, tak to bude super. Jakmile mě to nebude bavit a nebudu prostě cítit, že to není ono, tak asi nechci predikovat, co bude, nebude, ale prostě největší cíl je bavit se tím a teda udržet se třeba i v tom A týmu. I když to, nechci říct, že to není priorita, ale hlavní prioritou je prostě bavit se tím florbalem. Přemýšlel jsi někdy o tom, že jak máš zavedený stereotyp, vlastně od sedmi let hraje florbal, neustále chodíš na tréninky, máš zápasy, máš vlastně jako plný program, víceméně týdenní, že máš třeba 3-4 tréninky, dokážeš si představit, že bys toho vystoupil a začal dělat úplně nic jiného, že bys se jako nebavil sportem nebo florbalem? Protože i pro mě, já vlastně teď jsem téměř na konci kariéry, a vlastně tu kariéru budu muset ukončit jenom kvůli tomu, protože moje tělo přestane stíhat, vlastně bude starý. Ačkoliv já bych si ten florbal chtěl ještě dlouho zahrát, ale prostě to tělo už mi to nedovolí a najednou skončím a budu muset dělat úplně jiné věci, což si myslím, že jako u těch vrchových sportovců je občas problém, když nemají nějakou vedlejší činnost. Jak je pro tebe tady důležitý tenhle stereotyp, nebo dokážeš si představit, že bys si z něho vystoupil? Popravdě to jo, nedokážu. Mně se moje přítelkyně furt ptá, jak to furt zvládám, ale popravdě já si absolutně jako neuvědomuji, že by na mě, nebo že bych, jak to říct, že by mi to jako mělo nějak vadit vůbec. Mně to nevadí, já jsem na to prostě zvyklý, já ten stereotyp beru jako součást mýho života. Není to tak, že bych to musel dělat, ale spíš, že to chci dělat, ten stereotyp. Ty jsi dostudoval průmyslovku. Víceméně si odmítl jít na výšku, protože si chceš vydat trošku jiným směrem, nebo cítíš, že třeba ta výška pro tebe, nebo v tom případě, není tak důležitá. Jaká je tvoje budoucnost tady v tom? To je otázka, to já nevím, co bude za měsíc. No to už, tyjo, co bude třeba za 5-10 let, no. Já teďka momentálně se věnuju tomu podnikání, protože si myslím, že to má pro mě osobně o dost větší hodnotu a asi i... říct.
Takhle, ve vysoký jsem neviděl ten důvod, proč bych to měl studovat. Já, kdybych chtěl studovat vysokou, tak jdu na nějakého právníka, doktora, něco, co prostě vím, že jakmile to dostuduju, takže to budu dělat. Ale abych šel na nějaký obor, po kterém prostě absolutně nebudu vědět, kam jít a ještě žít tak jako na půl prostě, to se mi nechtělo. Já radši budu teďka momentálně chvilku, nebo ne chvilku, pár let prostě žít, tak se říká, z ruky do huby, ale budu časově svobodný, budu dělat, co mě baví, hlavně budu se sám rozvíjet, tak to bude pro mě o dost lepší, si myslím. A asi nejtajemství, ty se snaží podnikat v onlineu s bráchou, který je v tom poměrně úspěšný. Jaký obsah vlastně toho podnikání to je? Ono to je takový, teďka momentálně takový hrozně různorodý. My rozjíždíme několik projektů, asi tady na videu nechci prozrazovat, co úplně to je, ale je to hodně. Je to hodně, něco nevyšlo, něco vychází, je hodně práce před námi. A vlastně i za námi už teďka momentálně. Mně se na tebe líbí, že ty jsi takový aktivní, trošku jako volnomyšlenkář, že jsi třeba na dovolenou odjel autem někam do Itálie, ke Zeru, Lago di Garde, do Rakouska jsme jeli na Wolfgang. A spal jsi tam v kufru a prostě jsi zvařil nějakou čínskou polívku a udělal jsi to totálně low-costově. Protože se mi to líbí, samozřejmě radši bych, kdyby ta lokalita byla v Rumunsku. Ale to plánujem. Na příští rok vymyslet. Táhnou tě tady jako dálky nebo takový jako neorganizovaný výlety dovolený? Jo, já tady ty neorganizovaný dovolený naprosto zbožňuju. Já bych popravdě teďka, ještě dokud jsem mladý a dokud prostě na to mám, když to řeknu, mám ty koule, tak to chci naprosto využít a tyhle ty dovolení mě baví o dost víc než naplánovaný dovolený v 5-hvězdičkovém hotelu all inclusive. Tady ty dovči prostě, člověk na nich zažije fakt takový jako dobrodružství, protože neví, co ho druhý den čeká. A jak si říkal, spal jsem v kufru, vařili jsme si, nebyly to čínský polivky, bylo to docela právě jako dobrý jídlo, že jsme vzali tremský vařič od dědy prostě a bylo to takový, bylo to parádní. No, takže tak. A to cestování, já jsem vlastně, jsme i stopovali s přítelkyní. Takže to je zase jako další součást tohohle toho dobrodružství a jestli tady jsou nějaký lidi, kteří se toho bojejí nebo mají z toho nějaké obavy, tak naprosto vyvracím a určitě zkuste, je to superový. Ono samozřejmě během florbalu je to komplikované někam cestovat, to je, ten člověk vždycky musí zvážit, že během kariéry, když chce na nejvyšší úrovni, tak bohužel prostě musí omezit to, že aby někam vypadl za hranice, třeba na půl roku, na rok a tohle je taky samozřejmě těžký kombinovat a myslím si, že i ty si v hlavě měl to, že asi trošku hrál, že právě chceš vyjet někam do zahraničí na nějakou delší dobu, ale zároveň proti tomu stál florbal, který tě tady váže v České Lípě. Jak je to těžké rozhodování tady pro tebe? No tak já jsem nad tím pořád ještě nezavrhnu, nad tuto myšlenkou, pořád to v tom vzduchu je. Ale jak říkáš, já jsem volnomyšlenkář a já furt říkám, že až to přijde, tak to přijde. A pokud jednou přijde, že prostě budu chtít odcestovat na rok, na dva, tak prostě odcestuju a myslím si, že ani florbal mě v tom držet nebude. Přeci jenom florbal v životě nikoho, nebo mě aspoň teda život nebude, si myslím. A ten život a mládí je jenom jedno. Takže si myslím, abych se vázal čistě jenom na florbal. Pokud by tady byly nějaké povinnosti jako rodina, kdyby něco náhodou, nedej Bůh, se stalo, tak samozřejmě prostě tady musím zůstat, no, ale florbal určitě není něco, co by mě tady drželo. Jak ty vůbec hodnotíš florbalový klub nebo ten zestup, co tady zažil, že v dnešní době jsme asi sport číslo jedna v České Lípě, je to největší klub možná na okrese, máme spoustu akademií, děláme tady nějaký koncept a snažíme se to dělat trošku jinak a ty jsi toho součástí vlastně od malička. A dostal se až do A týmu a sám ví, že jsme hodnocený poměrně jako specifický klub, kdy to děláme jinak. Možná hrajeme moc tvrdě a další věci prostě. Jak ty vnímáš tenhle klub? Hraješ, říkáme si, florbal srdce severu a chceme to dělat jinak, jsme trošku jako ostrý hoši a trošku se vymezujeme proti zbytku republiky. Jak ty seš tady s tím? V pohodě nebo? No já jsem s tím naprosto v pohodě. Mně se tenhle ten směr a styl tohle jako vedení toho klubu, tak se mi strašně líbí právě, protože to je taký protiproudu, není to v zajetých kolejích úplně. A jak říkáš, jsme originální, když jsme
měli nějaký tréninky v Praze, tak jsem přijel mezi Pražáky a ty vole, lípa, jo, ježiši, ty vole, prostě vás trénuje tam jako bary a říkám, no kluci, ale prostě ono to funguje všechno, že to je takový, jak říkáš, ten tým je hrozně, nebo celkově oddíl je hrozně specifický, ale já to mám rád, myslím si, že ne úplně každý by sem zapadl podle mě do toho konceptu. Člověk na to musí být trošku podle mě i psychicky připravený a samozřejmě i fyzicky. Ale jakmile ten klub a oddíl toho člověka přijme, tak si myslím, že ten člověk je tady naprosto spokojený a ten florbal ho hlavně baví. Viz Ráďa Krejcigr. Co fanoušci? Úžasný. Teďka si myslím, že na začátku roku nebo na konci tak byl takový pokles, protože nechci říct, že se nám úplně nedařilo, ale určitě je to rozdíl oproti té první lize. Já si první ligu pamatuju jako fanoušek, kdy byly brutální výjezdy ven na venkovní zápasy. Teď si myslím otázka, jestli by to taky tak bylo, kdyby se hrál playoff. Myslím si, že jo. Ale ty domácí zápasy si pamatuju, když se tady narvalo 500 lidí, jo, ale věřím to, že se to odehraje v budoucnu někdy znova, ale i teďka, i přesto, že ta účast je trošku menší, tak je to prostě nádherný sledovat ty lidi, hlavně jak je to baví, jak to prožívají ten florbal a z pohledu hráče je to ještě lepší než z pohledu fanouška. Tak musím říct, že asi se shodneme na tom, že ta poslední návštěva na Black Angels byla v tím nejlepší sezóně, co se týká atmosféry, že kluci z kotla taky přišli a všechno se to pospojovalo. Samozřejmě i my na hřišti jsme udělali docela pěkný obrat na konci, takže tam asi v tom zápase bylo všechno. A je pravda, že všichni hráči si tuhle atmosféru užívali a za to je potřeba fanouškům poděkovat. Ty jsi už dotkl juniorské reprezentace, ty jsi před tím úspěšným mistrovství světa, kde junioři získali zlato, porazili Švédsko ve finále. Si bojoval do poslední chvíle, byl se ještě širší nominaci, nedostal se tam nakonec. Jaký to pro tebe byly zkušenosti? Velký zkušenosti. Člověk ten florbal pozná trošku jinak. Jakmile je člověk na té klubové úrovni, tak to bere jako přesně, jak jsme se bavili o tom stereotypu, že jsi jako zajetej a děláš to, no prostě jsi v tom stereotypu, ale jakmile přijdeš na nějakou úroveň, kdy všichni chtějí být nejlepší a nedokážou si připustit, že by byli horší než tamhle ten, tak celkově to tempo té hry a i mimo hru, mimo hřiště, tak ta úroveň je úplně jiná, ať už se jedná o nějakou stravu nebo nějakou péči o sebe, o fyzioterapeuty, o spánek a všechno. Takže já to vnímám jako hodně cenné zkušenosti a dalo mi to zase úplně jiný pohled na florbal, jak bych prostě měl přistupovat sám k sobě, nebo jak bych třeba mohl motivovat ostatní hráči mladší, jak by se měli chovat na trénincích nebo něco takového. Samozřejmě nejsem tam od toho, abych je nějak jako sekíroval nebo něco, ale když už to jde za nějakou hranici, tak se snažím trošku, aby se soustředili na ten florbal. Hlavně na ten florbal. Ona ta reprezentace zajímavá v tom, nebo já jsem hrál 6-7 let v nároďáku, měl jsem nějaký jako větší akce za sebou a pro mě třeba ten nároďák na začátku samozřejmě byla hrozná motivace se tam dostat a udržet se tam, ale potom trošku dál už to gradovalo k tomu, že vždycky jsem přijel, zaprvé mi to bralo spoustu času a jak já jsem takový jako volnomyšlenkář, tak jsem měl maličko problém s tím, že jsem musel být přesně v tolik a tam to, musel se nosit přesně tady ty čustáky, které byly vyrobené v Číně za ta tetika, byly hrozný a bylo to všechno takový jako na minuty, všechno jako strujený a všechno, všude jsem musel být a pro mě občas se tam vytvářel jako umělý gesta, kdy jsme se všichni drželi za ruce nebo já nevím co, když jsem se ráno otevřel za toaletu nebo koupelnu, tak tam bylo na zrcadle vzkaz, jako dneska vyhrajeme, že to bude super, tak jako takový umělý motivace. A já na tohle úplně nejsem člověk, že by úplně tady to jako podporoval a sežděl jsem se tomu dobře, tak občas jsem si říkal, sakra, to já tady v té jako reprezentaci dělám a samozřejmě bylo to tím, že já jsem trošku jiný než ostatní kluci, kteří tam byli a úplně se s nima neměl co říct. Přesně jako na ten nechci jako schovat Pražáky, Brňáky, Ostraváky, ale oni vždycky táhli spolu, byli spíš spolu a pro mě bylo složitější se dostat do té party a já jsem vlastně nechtěl, protože já jsem takový spíš ten pivař, že po tréninku, po zápase bych si chtěl dát to pivko, protože jsem se s nimi jako hrozně v hospodě a ono to spíš bylo o PlayStationu. Jak ty se tam cítíš s těma klukama? Popravdě já nebudu jmenovat jak s kým jsem se cítil dobře. Já právě jsem taky takový typ, že mám rád jít po zápase na pivo nebo po tréninku si dát doma. Ale některý ty kluci, že to bylo takový až moc to žrali ten florbal. Já jsem se tím chtěl teda hlavně jako bavit
a užít si to a právě se jít třeba na pivo. Teď budu jmenovat s Krištofem Malinou z Ostravy, z Vítkovic. Tak jsme byli jaký parťáci v tomhle tom spolu a užili jsme si to, jsme šli jednou po tréninku právě na pivko a bylo to prostě bombový, úplně ta atmosféra jako mezi náma pak byl, nebo ten vztah byl takovej jiný než s těma ostatníma klukama, když jsme se viděli vlastně jenom na tom tréninku. Musíme dodat, že od příštího dílu nebudeme pít vodu tady, kterou jsem dneska přinesl, ale mezi náma bude lednička, takový minibar. A protože Florbal teď sponzoruje pivovar Cvikov, takže budeme mít pitný režim od pivovaru, takže o to ty rozhovory budou příjemnější a uvolněnější, protože se tady budeme moct dát něco dobrýho. Teď nevím teda, jestli v dopoledním času to bude úplně ideální, ale to musíme vyzkoušet. Tak jo, za mě asi Honzo všechno. My vás veme na další vysílání, uvidíme, jaký si sem pozveme hosty, jestli by měla ve dvou nebo v jednom, jak to se ještě musíme domluvit a zkuste nám dát zpětnou vazbu, jak se vám tohle líbilo, případně nám dejte tip na zajímavou osobnost, která by tady mohla sedět místo nás a díky za poslouchání a za slednutí videa. Tak ahoj. Čau.